Jakoby nervózní. No, teď tady boba, ne? Dělej. Tak můžeme, jo? Tak Kubo, v dalším zápase nás čeká Liberec, co? Musíš se ptát do mikrofonu. Když mluvíš, tak máš tak. Jo. Tak dobrý. Takhle, jo, dobrý. Takže... Takhle, no to určitě, už na pěstí, bude. Takže Kubo, další zápas nás čeká Liberec, co tohle zápasu očekáváš? Tak očekávám velmi těžký zápas, protože jsou první, hrajou výborně, dávají hodně gólů, takže my tam musíme s dobrou defenzivou hrát aktivně a potom bude šance uspět. Co bys ještě řekl, na co bys si pozval naše diváky, skvělé fanoušky? Tak je to poslední zápas před pauzou, pak se nějakou dobu nehraje, tak aby jim to nechybělo, aby nás jeli podpořit a my můžeme si říct, že uděláme maximum, aby jsme odvedli dobrý výkon a přivezli body. Díky a hodně štěstí. Taky děkuju. Nemusíš tady křičet do toho mikrofonu, protože jak to máš u pusy, tak to nevadí, ale to je jedno.